Gurukula. Yes. Takže na dnešní večer máme naplánovanou téma o Gurukule. Actually, of course, Gurukula is the traditional education that we hear about, that we know, Vedic education. Gurukula je součástí toho tradičního védského vzdělávání. But it is not the only system of education in the Vedic culture. Ale není to jediné systematické vzdělávání ve védské kultuře. Yes. The topic of education is extremely important, especially for those who have children. To téma vzdělávání je nesmírně důležité, zvláště pro ty, kdo mají děti. And I think most of our devotees, many of our devotees are householders, and I see, children walking about. So whether it is here in Czech Republic or anywhere for that matter, all devotee parents should be very eager to know, to understand what is meant to be ideal education. Takže tady vidím taky spoustu oddaných v rodinném životě a taky dětí. A ať je to tady v České republice nebo kdekoliv jinde na světě, tak rodiče by měli být velice dychtiví, dozvědět se vlastně, co je tou skutečnou podstatou toho vzdělávání. What does Srila Prabhupada say about modern education? A taky, co Srila Prabhupada říkal o moderním vzdělávání. Anyone would like to summarize briefly Prabhupada's comments or Prabhupada's hell? Takže rád bych to stručně shrnul, tady ty Prabhupadovy výroky, a Jai Sačinananda Prabhu říká, že to jsou jatka. Not very good. Ano, není to něco dobrého. Yeah, Prabhupada would explain how this modern system of education is like sending our children to the slaughterhouse. Ano, Srila Prabhupada to přirovnává, že poslat naše děti do toho moderního vzdělávacího systému, jako poslat je na jatka. In Sanskrit it is called Atmahana. Atma, the soul, Hana, killer of the soul. V sanskritu se tomu říká Atmahana, ten, kdo zabíjí duši. And not allowing our children to actually receive what is the culmination of all education, which means the science or knowledge of the soul. Znamená neumožnit těm dětem to vrcholné vzdělání, a to je to poznání o duši. So when there is no Atmagyan, Atmagyan means knowledge of the soul, then there is Atmahana, killing of the soul. Takže když to vzdělávání neobsahuje to poznání o átmě, tak je to vzdělání, které zabíjí duši. Any of our devotees here, educators? Je tady někdo z přítomných oddaných učitelem? Teachers? No teachers? No educators? Máme tady nikoho, kdo učí? How many parents do we have here? Kolik máme tady rodičů? That's how many educators we have. Tolik máme All parents are actually meant to be educators. Ano, naši rodiče by měli být zároveň těmi, kdo vzdělávají. In the first 5 years of a child's life, the first teacher, the first guru, actually are the parents. Těch prvních let, když se dítě narodí, tak jeho učiteli, guruji, tak jsou jeho rodiče. So there are two types of education in Vedic culture. We speak of formal education and non-formal education. Že ve védské kultuře máme dva druhy vzdělávání. Jedno se nazývá formální a druhé je neformální. And unfortunately, in modern day society, both are unknown to the general population. A na neštěstí v té současné společnosti oni o těchto dvou druzích vzdělávání nevědí. Yeah. And what is even more unfortunate is that
both Gurukul and which is formal education and non-formal education is also unknown to most of our devotees. A co ještě větším neštěstím, tak tady to formální a neformální vzdělávání, tak o tom nevědí ani většina oddaných. And unless we know about what is Vedic education, and unless we apply or introduce that education, then it is not possible to actually be successful in life. A pokud nevíme, co je védské vzdělávání a nezavádíme ho do našich životů, tak pak nevíme, co je úspěchem života. So let's begin with what most of us know a little bit about, of course, which is Gurukula. Gurukula being what is falls in the category of formal education. Takže začněme tím, o čem všichni už jsme slyšeli, a to je Gurukula, která patří do toho formálního vzdělávání. Yes. So formal education means where one goes to study generally, traditionally in a boarding school for many years. Takže to je škola, kde to dítě vlastně přichází se vzdělávat každodenně po mnoho let. Formal education is known as academic education. To formální vzdělávání se nazývá akademické vzdělávání. Unless one has good brain, one cannot go for many years to study academics. A pokud někdo nemá dobrý mozek, tak nemůže se vzdělávat po mnoho let akademické studie. And our Shastra is giving very detailed information regarding that formal education. A šástra nám dává velice detailní poznání tady o tomto formálním vzdělávání. There are our acharyas and our Shastra describe what is called Chaturdasya Vidya. Chaturdasya Vidya, 14 standard books of knowledge. Takže šástra a acharyové popisují 14 základních knih vzdělávání. And usually one will say at least then maybe 15 or so years from early age up until the age of 20. Generally, one will pursue Gurukula education. One will follow Gurukula education from early age, maybe from 5, 7 to the age of 20. Takže to dítě začne chodit do té Gurukuly od těch 5, 7 let a trvá to až do 20 let. So within our context of Varnasrama, who normally is meant to go to Gurukula? Takže v tom kontextu Varnášramy, kdo je posílán do Gurukuly? We have 4 Varnas and 4 ashrams. Máme 4 varny a 4 ashramy. So actually, especially the Brahmanas and the Kshatriyas are meant to go to Gurukula. Zvláště brahmanové a kšatriové jsou určeni k tomu, aby do té Gurukuly šli. Sometimes Vaishya also. Někdy taky vajšové. They are known as the Dvija, the twice born. They all receive what we call not Brahmana thread, but sacred thread. Takže těm se říká dvija, dvojzrození. Oni obdrželi tu posvátnou šňůru. The sign of a Dvija, or twice born, he has sacred thread. Jedním z těch znaků dviji je, že nosí tu posvátnou šňůru. And in Gurukul they are trained to become leaders in society. A v té Gurukule oni jsou trénováni k tomu, jak se stát vůdci společnosti. One will be trained to be a qualified teacher in different subjects. Tak ten žák je trénován kvalifikovaným učitelem v různých oborech. Or one will become trained to become a leader either of a village or leader of a country.
A nebo ten student je trénován k tomu, aby se stal vůdcem vesnice nebo nějaké země. Yes. So formal education is generally for a very small percentage of the population. Takže to formální vzdělávání je pouze pro malé procento z celé populace. In the early days, Srila Prabhupada, he wanted, and he did, of course, he introduced Gurukula, as we know. A jak víme, tak Srila Prabhupada chtěl a taky zavedl Gurukuly. Srila Prabhupada's first, foremost objective at that time was to train up a class of brahmanas. Takže v té době hlavním cílem Srila Prabhupády bylo vytrénovat brahmany. Unless we have brahmanas, then society cannot be properly directed. Pokud nemáme brahmany, tak společnost nemůže být správně vedena. In Kali Yuga, of course we know, Kalo Shudra Sambhava, all of us are Shudra, not very qualified. A v Kaliuze, jak víme, Kalo Shudra Sambhava znamená, že každý se rodí jako Shudra. But it is possible by proper training and education to take up some studies. Ale je možné díky správnému tréninku a vzdělávání potom začít nějaká studia. The other form of education I mentioned is called non-formal education. A tím druhým vzdělávání, o kterém jsem se zmínil, je neformální vzdělávání. And non-formal education is more in the category of learning some particular skill. We say apprenticeship. A tady do této kategorie patří naučit se nějaké příslušnou dovednost. Yes. And part of that non-formal education, for example, one can learn carpentry, masonry, different types of craft, working with the hands. So many different skills are needed when we live in a village. Takže pro ten život na vesnici je potřeba spousta různých řemesel. Takže tady v tomto vzdělávání se člověk například naučí truhlařinu nebo nějaké další manuální práce. And in the 10th canto of the Bhagavatam, Srila Prabhupada nicely makes a reference and explains about this non-formal education. A v 10. zpěvu Šrímad Bhagavatamu Srila Prabhupada se o tom hezky zmiňuje. Most of us will not immediately understand, but when Krishna and Balaram as young children, when they start looking after the calves, every day they go out with so many of their friends in the pastures. Prabhupada explains that this is actually Vedic education. V okamžiku, kdy Krishna s Balarámou se začali starat o telátka a začali s nima chodit na pastvu, tak ve skutečnosti Srila Prabhupada říká, toto je vlastně začátek taky toho vzdělávání. That type of education today we don't experience, we don't see. V dnešní době takové neformální vzdělávání moc už nevidíme. Even formal education, Gurukula education is very rare. A dokonce i to formální gurukulské vzdělávání je velice vzácné. And non-formal education in terms of looking after cows is also practically non-existent today. A to neformální vzdělávání tady v souvislosti s tou péčí o krávy, tak to dneska už se taky nevidí. So the idea is that we who are by some great fortune connected with this culture, Vedic culture, by Prabhupada's mercy, we need to begin understanding what actually is that culture and what is the ideal education within that culture. Takže my, kteří jsme obdrželi tu milost a to štěstí, že jsme díky Šrila Prabhupádovi se dozvěděli tady o této kultuře, tak jsme se měli o této kultuře vzdělávat a taky
se dozvědět o tom vzdělávání. Yes. We first need to understand how Vedic culture is mostly and primarily what we call an agrarian-based culture. Že první věc je, že ta védská kultura je vlastně kultura založená na zemědělství. And the vast majority of activities or professions or work taken up by people in general are meant to be connected, therefore, with land and cows. A většina těch různých zaměstnání, které ti lidé se učí, tak se právě týkají půdy a krav. We are in modern day society both devotees and non-devotees. We are very, very far removed from that culture. A v dnešní době, jak oddaní, tak neoddaní, jsme velice vzdáleni tady této védské kultuře. And that culture actually, we know from Shastra, it is part of what we call Sanatan Dharma. A z šástry víme, že tato védská kultura, ona je součástí Sanatan Dharmy. And what is the meaning of Sanatan Dharma? A jaký je význam Sanatan Dharmy? As we know, Sanatan means what is eternal. That means what is not meant to change. Jak víme, tak Sanatana znamená věčný, neboli to, co se nemění. Our spiritual nature is that we are eternal servants of Krishna. That is our eternal identity and eternal activity. Tak tou naší přirozeností je, že jsme oddaní Krishny. A toto je naše identita, která se nemění. Jiver Swarupoy Krishna Nityadas. We all know this verse. That is actually our identity and our activity. Seva, service to Krishna. Že všichni známe tady ten verš Jivera Swarupahoj Nitya Krishna Das. Takže toto je naše věčná identita a taky služba. That is an eternal reality. A to je věčná realita. It never changes. Která se nikdy nemění. And until and unless we understand this and act on that understanding, then we will not resolve our problems in the material world. A do té doby, dokud to nepochopíme a nezačneme podle toho žít, tak nebudeme schopni vyřešit problémy v našem životě. In a similar way, try to understand, in a similar way, there is a system of living. There is a system of education, there is a system of working, which is ideal to help us advance in Krishna consciousness. A podobně existuje určitý způsob, jak žít a zároveň jak dělat pokrok ve vědomí Krishny. Yeah, and that system has been especially demonstrated by the residents of Vrindavan. A tento systém nám ukázali zvláště obyvatelé Vrindávany. That system has been demonstrated in particular by Krishna and Balaram when every day they go out to look after the calves and the cows. A tento systém nám ukázali zvláště Krishna a Balaram, kteří každý den chodili pást telata a krávy. Because what Krishna and Balaram do in Vrindavan, that is what is going on in Goloka Vrindavan in the spiritual world. Protože to, co dělá Krishna s Balaramu ve Vrindávanu, tak tohleto zároveň probíhá i na Goloce Vrindávanu. Yes. So Srila Prabhupada actually, he wanted us to try and begin to understand this culture, which is in many ways is a very confidential culture, not so easy to immediately understand. Takže Šrila Prabhupada chtěl, abychom začali poznávat tuto kulturu, protože se jedná o velice důvěrnou kulturu, které není snadné porozumět. It is based on establishing proper spiritual relationship. Je to založeno na ustanovení toho správného duchovního vztahu. And also it is based on
on realizing and understanding proper material relationships. A taky na pochopení a zrealizování různých materiálních vztahů. That is called Sambandha Gyan. Tomu se říká Sambandha Gyan. Lord Chaitanya Mahaprabhu, as we know, has summarized the whole philosophy of Krishna consciousness is Sambandha, Abhidaya and Prayojana Gyan. Jak víme, tak Sri Chaitanya Mahaprabhu shrnul celou tu védskou filozofii tady do těchto třech částí, jako je Sambandha, Abhidaya a Prayojana. So it's not that this culture existed only 5,000 years ago when Krishna came. Není to tak, že ta kultura existovala pouze před těma 5000 lety, když přišli Krishna s Balaramou. In a place like India or other countries, Asian countries especially, and even outside, even in Europe, here actually, this culture of being connected with cows and land was existing going back even a few hundred years. Takže dokonce i před několika lety tato kultura, která je spojená s krávami a s půdou, tak existovala dokonce i na místech mimo Indii, tady v Evropě. But due to the age of industrialization, which started a few hundred years ago, industrialization, mechanization, globalization, all of these modern ways of doing, of thinking, which are primarily materialistically oriented, has taken us away from what is more natural, simple, and better for our development. A díky tady té industrializaci, mechanizaci a globalizaci, které jsou materialisticky orientované, tak to nás odvedlo tady od toho přirozeného, jednoduchého duchovního života. Most people think, most so-called educated people also think that village life, this is like backwards, this is like before, this is how before people lived. Now we are modern, we live this way. Většina lidí, dokonce i ty takzvaně vzdělaní lidé, tak považují, že ten vesnický život, že to je takové zpátečnictví, že takhle prostě se žilo primitivně, ale ne jak chceme žít dnes. We have so many wonderful machines, we can go in a car very quickly from one place to another place. Dneska máme spoustu různých strojů a díky automobilům se můžeme přemísťovat velice rychle z jednoho místa na druhé. We can take an airplane and go from one country to another country within no time. A můžeme nasednout do letadla a přeletět z jednoho státu do druhého za krátkou chvíli. This is advancement. A to je pokrok. But we forget that actually in between point A and point B, not everyone reaches point B. There are accidents, there's so many things happening with this whole modernized way of living and thinking. Takže my ale nevíme, že taky hodně lidí nedocestuje do toho bodu B, že máme spoustu různých nehod a proto tenhle způsob moderního jako pokroku tak není jako správný. In other words, actually this whole modern way of doing, this whole modern way of thinking is quite recent. It's only a few hundred years old. Takže to, co se děje dneska v takzvané moderní době, tak to není zase tak staré, to je otázka posledních 200 let. And because none of us were born 200 years ago, we were born within the last 100 years or less. Most of us have not experienced this more traditional, natural, simple lifestyle. A protože většina z nás jsme se nenarodili více než před 200 lety, my jsme se narodili v posledních 100 letech, takže nemáme tu zkušenost právě s tou původní, tou védskou kulturou. So, 2 minutes, at the beginning I was asking, what is your understanding of Varnashrama mission? Actually, in a simple way, Varnashrama mission means to actually reintroduce, revive what Krishna has given us in this world and which existed up until just quite recently. Takže já jsem se na začátku ptal, co je podstatou tady té varnašramské mise
A odpověď je, že to je vlastně oživit tady tu původní védskou kulturu, kterou nám Krishna dal a která se tady žila před více než těmi 200 lety. And especially those of us who have been born in cities or towns and are therefore only knowing and understanding the modern way of life, initially we will find this difficult to understand. A na začátku vlastně pro nás, kteří jsme se narodili a žili v těch městech, tak nebude jednoduché tomu porozumět. But we should know, I think all of us to some extent, we understand the dangers and the complexities and the difficulties of this whole modern way of living, which in so many ways is destroying us as individuals and actually destroying the planet as well. A každý z nás jsme si do určité míry vědomi tady těch problémů, potíží, tady toho moderního způsobu života, které ve skutečnosti ničí nás a taky to prostředí, ve kterém žijeme. So therefore, Srila Prabhupada actually from the very beginning, when he went to America, within a short time he introduced this lifestyle in New Vrindavan, isn't it? And then in other places as well, encouraging devotees to live off the land and follow the principles of self-sufficiency and sustainability. A Šrila Prabhupada od samotného počátku, když přicestoval do Ameriky, tak hnedka on zaváděl právě a ukazoval ten tradiční způsob života na půdě a předvedl to v Novém Vrindávanu a taky potom na dalších místech a chtěl, aby oddaní usilovali tady o tu soběstačnost a udržitelnost. So of course some devotees will say, but we are a preaching movement. We should just be preaching, distributing books, opening temples, and this seems too complicated. A někdo z oddaných může namítnout, my jsme ale kazatelské hnutí, my jsme učeni k tomu, abychom kázali, rozdávali knížky, otevírali chrámy a tady tohle téma je moc složité. Of course we should continue to preach, preaching in the form of distributing books and chanting the holy name, opening temples and training people to take up Krishna consciousness will always be there, but in addition we should know what is meant to be the ideal social structure. Ovšem, my musíme pokračovat tady s těmito kazatelskými činnostmi, jako je rozdávání knih, zpívání svatého jména, otevírání chrámu, ale navíc my musíme taky lidi vzdělávat o tom, co je ideální společenský řád. So, of course, I don't know very much about your community, but any group of devotees who are living away from the city, living in the country, especially if one is endeavoring to grow food or having cows, this is the beginning of helping revive what is meant to be the ideal and standard way of living. Nevím toho zatím moc tady o vaší komunitě, ale jakákoliv skupina oddaných, kteří začnou žít na venkově, začnou se starat o grávy a pěstovat si jídlo, tak to je vlastně ten počátek toho obnovení toho původního společenského systému. And we have many such communities in different countries, different continents, where devotees, in some places since over 40 years, have been working in this way. A na několika místech na světě tak máme už komunity oddaných, kteří třeba už více než 40 let zavádí tady ten způsob života. So, important point to understand is that when we live this more natural and simple life, as Krishna demonstrated in Vrindavan, this is meant to help us more easily progress in our spiritual life. Takže věc je ta, že čím více budeme žít tento jednoduchý a ten život, který nám ukázal Krishna ve Vrindávanu, tak tím potom snadněji pokročíme i v duchovním životě. Yeah, when we live in the country, we can more easily connect or interact with Mother Nature.
Když žijeme na venkově, tak můžeme velice snadněji interagovat s matkou přírodou. When we live, and it's only when we live in the country, if we're fortunate to have a few cows, we can begin to interact a little bit also with mother cow. A když žijeme na venkově a máme to štěstí, že se můžeme starat o několik kráv, tak můžeme interagovat s nimi. We may not know exactly how to do that. We may not be so expert in doing that also. My ze začátku nevíme, jak to dělat, a ani v tom nejsme nějací experti. But at least we should have this conviction. Very important. We should have this conviction that this is actually meant to be the way to live. This is meant to be the norm in society for the vast majority of people. Takže nemusíme být v tom úplně znalí a experti, ale musíme mít to přesvědčení, že toto je ten způsob, jak by měla žít většina společnosti. This is not only meant to be the norm and the standard for the vast majority of people, it is also meant to be the norm and the standard of living for the vast majority of Hare Krishna devotees. Takže nemělo by to být standardem života pro většinu lidí, ale taky pro většinu oddaných. This is also preaching. A to je taky kázání. Yeah. Preaching is not only going on the streets and distributing books or chanting the holy name in the streets, of course that is preaching, but also developing these communities, reviving our Vedic culture as Krishna and Balaram demonstrated in Vrindavan. That, in the present context today, that is very important preaching. Takže to kázání neznamená jenom chodit ven na ulici, rozdávat knihy a zpívat svaté jméno, ale taky ta snaha oživit ten védský způsob života, tak to je taky velkým kázáním. One or two more short questions to you before you start asking me some questions. Že předtím, než se mi začnete ptát otázky, tak mám já ještě 2 malé otázky na vás. And I hope you will have a few questions. A já doufám, že nějaké otázky pak budete mít. What did Srila Prabhupada say about modern day civilization? Co Šrila Prabhupada říkal o té současné moderní civilizaci? Can you think about, you must have either heard some lecture or read some book or some purport, some key words that Prabhupada said about modern day civilization. Nějaká klíčová slova, které si vzpomínáte z knih Šrily Prabhupády nebo z jeho přednášek ve vztahu k té moderní civilizaci. The modern civilization is doomed. Moderní civilizace je odsouzená k zániku. Modern civilization is a doomed civilization. Doom means it will be finished anytime. Je to odsouzeno k zániku. Yes. We cannot eat your nuts and bolts. We cannot eat nuts and bolts. Že nemůžeme jíst hřebíky a matičky. Matky a šrouby. No, but now they're making things in the laboratory that's more palatable. I mean, I think in Singapore, they are beginning, Singapore I think is the first country where the government has approved that they can manufacture food in the laboratory. Singapur je prvním místem na světě, kde vláda schválila, že je možné vyrábět jídlo v laboratoři. It's crazy. To je bláznivé. Another name that Prabhupada gave to modern civilization, three come to mind immediately. This was one of them. Modern civilization is a doom. And then what else did Prabhupada say? Že 3 věci mi přišly na mysl ve vztahu k moderní civilizaci z těch výroků. Jeden je právě to, že je zatracená k zániku, a pak ještě další 2. Prabhupada said, modern civilization will soon come to an end. Prabhupada říká, moderní civilizace brzy dojde ke svému konci. If it's a doomed civilization, that means it will come to an end soon. Yeah. Pokud je určená k zániku, tak brzy dojde ke svému konci. And Prabhupada said, modern civilization is a killing civilization. Prabhupada říká taky, moderní civilizace je civilizací, která zabíjí. Billions of animals every year, including cows, are killed unnecessarily.
miliardy zvířat, včetně krav, jsou každým rokem zbytečně zabíjena. We mentioned about Atmahana. We are killing the possibility for young people and older people to actually become self-realized. Jsme se zmiňovali už o tom Atmahana, to znamená, že zabraňujeme těm mladým i starým lidem stát se seberealizování. We are killing in so many ways. We are killing Mother Earth by exploiting her, by giving every day tons and hundreds and thousands of tons of chemicals, chemical fertilizers, chemical pesticides. Že zabijeme mnoha různými způsoby, zabijeme taky matku zemi, že vlastně do ní lijeme spoustu chemikálií, těch pesticidů a tak dále. And we are slowly killing our own self. We're killing our own selves. Také pomalu zabijeme sami sebe. Because we are eating without even knowing or understanding that the modern day, what we call commercial food that we buy, commercial oil that we cook in, commercial, whatever we buy commercial is polluted and toxic and very bad for our health. Zabijeme sami sebe, protože si nejsme vědomi, že vlastně to komerční jídlo a taky olej, ve kterém vaříme, tak to všechno je toxické a prakticky nás to ničí. So by traveling to different places, I share with devotees how in our Shastra, in the Mahabharata, Grandfather Bhishma Dev identifies 3 gifts of nature to mankind. Když takhle cestujeme, tak se snažím ukázat odaným ze šástry, z Mahabharaty, kde Bhishma Dev se zmiňuje o 3 darech, které nám dává příroda. And these 3 gifts of nature are meant to actually help provide all of our Dary, tak k tomu, aby nám vlastně dodali vše potřebné, jak materiálně, tak duchovně. Unfortunately, in modern day society, we are exploiting and we are destroying these 3 gifts of nature. Ale bohužel v té dnešní době my zabijeme a vykořistíme tu matku přírodu a ničíme tady ty dary. So the first gift of nature, explained by Grandfather Bhishma Dev, is the gift of cows. Takže ten první dar, který nám dává matka příroda, o kterém se pravotec Bhishma Dev zmiňuje, je matka kráva. Yes, cows actually, by the very presence and the activities of cows, they are actually essential for the whole of mankind, not only human beings, but all other living entities as well. Takže ta přítomnost a ty Land was plowed by using the oxen. jak víme, tak tradičně se půda obdělávala volskou silou. And we see the wonderful descriptions in Vrindavan. Nanda Maharaj, he had how many cows? 900,000 cows. A jak vidíme ve Vrindávanu, Nanda Maharaj měl 900 000 krav. Yes. So Prabhupada describes how this is the real opulence. The real opulence is not simply in paper money, which is at any moment can actually become useless and will become useless. A Šia Prabhupada vysvětluje, to je skutečné bohatství a ne ty papírové peníze, které v kterémkoliv okamžiku si můžou ztratit svou hodnotu. So cows, there's a whole, our devotees from the ministry, as I mentioned, they give a very nice explanation and seminar on the importance of, on the absolute necessity for cows to be connected with land. A tady ti oddaní, který jsem se už zmiňoval, kteří pracují v tom ministerstvu, tak oni mají velice hezký seminář o tom, jak je nezbytné, aby bylo neustále to spojení mezi krávami a půdou. And that is the second gift of nature, land. First gift of nature, cows. Second gift of nature, land. A to je ten druhý dar přírody, a to je půda. Because without land, we cannot have food. Protože bez půdy nemůžeme získat jídlo. Without land, we cannot have clothes. Bez půdy nemůžeme získat oděvy. Without land, we cannot be sitting in a building. A bez půdy nemůžeme sedět v nějaké budově. Yeah, wood comes from the land, so
all items to build come from the land. Dřevo a všechny další stavební materiály, to pochází ze země. And good health, in terms of medicine, all of this also comes from the land. A taky dobré zdraví, se týká medicíny, tak to taky pochází ze země. So cows, land, and the third gift of nature is knowledge, cultivation of proper knowledge. Takže půda, krávy a kultivace poznání. Yeah, cultivation not only of spiritual knowledge, but cultivation also of material knowledge that will help us to live in harmony with Mother Nature. Takže rozvíjení nejenom toho duchovního poznání, ale taky toho materiálního poznání o tom, jak žít v harmonii s matkou přírodou. Yeah. So we are happy to visit, although it is a very short time, your community, to know a little bit about what you're doing, and to also share with you a few thoughts of what Srila Prabhupada has explained, how we should be living and why we should be living this way. Takže jsme velice rádi, že můžeme alespoň na krátkou dobu navštívit vaši komunitu a dozvědět se o tom, co tady děláte, a taky podělit se s vámi o tom poznání Šrily Prabhupády, které se týká toho, jak bychom měli žít. It is explained how the success of a disciple, the success of a student is to properly understand the instructions given by the teacher, the instructions given by the spiritual master. Že úspěchem studia toho žáka je náležitě porozumět těm pokynům, které mu dává ten jeho duchovní učitel. So Srila Prabhupada gave many instructions in regards to education, which we can only begin to understand about education in the context of agrarian lifestyle. Takže Šrila Prabhupada nám dal hodně pokynů o tom, co to vzdělávání vlastně je a jak je spojeno s tím agrárním způsobem života. Yeah. That means that actually, and I'll just finish on this point, and then maybe take a few questions. The real education for the vast majority of young boys is actually meant to be daily going out with the cows. Takže to vzdělávání pro většinu mladých kluků je, aby se naučili a byli schopni každý den jít ven s kravami. This is for us today unthinkable. Pro nás v dnešní době to je něco nemyslitelného. Yeah. So many of the things described in the Shastra, unless our consciousness is more like purified, we cannot understand. A hodně dalších věcí popsáno v šástře, ale pokud naše vědomí není dostatečně očištěno, tak my tomu nedokážeme porozumět. So our movement is primarily meant to be an educational movement. We all need to educate ourselves. Takže naše hnutí je hlavně vzdělávacím hnutím, je potřeba, abychom se začali sami vzdělávat. It is not so easy. A není to tak snadné. It's not at all easy to get out of this material world. Vůbec není snadné dostat se z tohoto hmotného světa. But there is a system and a process how to do that. Ale existuje tady systém a způsob, jak to udělat. And if we follow that system, we will succeed. A když ten systém budeme následovat, tak budeme úspěšní. If we don't follow that system, if we don't understand that system, we will remain here in the material world to continue suffering. A když ten systém nepochopíme a nebudeme ho aplikovat, tak budeme muset zůstat v tomto materiálním světě a trpět. The choice is ours. Ta volba je na nás. Here we are. So maybe you can stop here to take any possible questions or comments that might be there. I think we have maybe 2 more sessions tomorrow, morning and then. And then day after tomorrow. Okay. So. Takže teď tady zastavíme s tím tématem a dávám prostor, jestli k tomu jsou nějaké komentáře nebo otázky. Yes. Občas slýchávám, že děti
má vychovávat komunita. Tak jestli by tomu Maharaj mohl něco říct, jak vlastně to má vypadat v tom varnášranském řádu. Sometimes I hear that children should be educated by all community. So if you can comment on that and how it should be in the context of Varnashrama society. Yes, community is definitely very important to help educate children. There's a saying that it takes a community to actually educate children. Ano, komunita v tom vzdělávání dětí hraje velice důležitou roli a existuje taky přísloví, že aby jsme vzdělali jedno dítě, tak je k tomu potřeba celá komunita. Yes. Within such communities, ideal communities being, let's say, village communities, again, the education, proper experience for young boys is daily going out with the young calves. Takže v těchto ideálních vesnických komunitách, tak Šrila Prabhupada se zmiňuje, pro ty kluky mladé je velice důležité se naučit každý den chodit ven pást a starat se o krávy. Or if one is a brahmana, to go to Gurukula. A nebo pokud je někdo brahmana, tak chodit do Gurukuly. Yes. So it's like Krishna Balaram every day. Before they go out, they are interacting with other residents of the village, and when they come back also they have interaction with different members of the community. Tak jako Krishna s Balarámou předtím, než odešli ráno na tu pastvu, tak interagovali s jednotlivými členy té komunity a poté večer, když se vrátili, tak zase znova. It means that actually we are not meant to live in a vacuum or alone. We are meant to interact with people ideally of the same community who have the same understanding or ideology. Takže my nejsme určeni k tomu, abychom žili izolovaně v nějakém váku, ale my jsme společenské bytosti, které mají interagovat s ostatními, ideálně s nějakou jednotnou komunitou, která sdílí stejné cíle a hodnoty. Yes, so that saying is there in a general way. Yes, it takes a community actually where so many different activities, so many different experiences, so much of culture, social activities as well. All of these interactions with different members of that community help an individual become educated. Ano, takže celá ta komunita s tou svojí kulturou, tak vlastně určená k tomu, aby pomohla každému jednotlivci se rozvinout. Actually, in the Vedic culture, very different than modern day culture, people don't need to go to formal school. V té védské kultuře většina lidí nemusela chodit do nějaké formální školy. The residents of actually Krishna Balaram, they didn't go to any formal school in Vrindavan. Ti obyvatelé Vrindavanu, včetně Krishna a Balarámy, oni nemuseli chodit do nějaké školy. So, it's only after they left Vrindavan, when they went to Mathura, then they were sent by Vasudeva and Devaki to the Sandipani Muni ashram. Potom později, až odešli z Vrindavanu do Matury, tak Krishna a Balaram byli posláni Vasudevo a Devaki do Gurukuly Sandipani Muniho. So, therefore, the importance of community. Community means where individuals, community means especially families, and families where members of that family are Krishna conscious and are interacting nicely, positively, so that everyone benefits from such association. Takže komunity znamená hlavně rodiny, a kde ti jednotliví členové jsou si vědomí Kršny, tak potom každý z toho může získat velice pěkný prospěch. Yeah. Yes.
one of your last points that the boys in majority should go out with the cows, and actually the whole topic about the cows, land, and so on. Yes. And for instance, there could be the argument that Krishna says in Bhagavad Gita, Krishigora Shravanijam, which belongs to the Vaishya class of people, and it may seem externally that you try to push everyone into that Varna, which belongs to Vaishya community. So how to understand properly this point from explanation of Krishna in Bhagavad Gita, different varnas, different occupations, different mentalities. Yes. Could you explain, please? Může existovat takový argument, že tady ta péče o krávy Kriši Gorakše Váničam, že to je určeno pouze pro tu třídu Vajšu, takže jinými slovy je tady takový kontext, že vlastně všichni bychom se měli stát jako Vajšou, ale Krishna hovoří taky o dalších varnách a mentalitách, tak jestli to může Maharaj okomentovat. In any community, the majority of people will be of the category of Vaishya and Shudra, isn't it? Takže v těch védských komunitách většina té populace tak budou Vajšové a Šudrové. So we need to understand that there are to make up what we call Vedic society, Vedic community, there are 4 basic sciences that we need to know. Takže je potřeba pochopit, abychom rozvinuli celou tu védskou společnost, tak jsou tam how many? 4 různé druhy zaměstnání. That is called Chaturvidya. Chaturvidya, 4 sciences, 4 faculties that Prabhupada wanted us to introduce, for example, in Varnashram College. Jsou tam 4 takové vědy, které Šrila Prabhupada chtěl, aby jsme se o nich dozvěděli a které on chtěl taky ustanovit pro tu varnašramskou And it begins with the first of these 4 sciences is actually called Anvikshiti in Sanskrit, which means the science of philosophy. Takže první tou vědou je věda filozofie. Unless we have some basic philosophical understanding of who we are, what is life, whatever it is we do, it will be not proper. Pokud nemáme alespoň nějaké základní filozofické pochopení o tom, kdo jsme my, co je tento svět a co tady máme dělat, tak to nebude fungovat. Just like in modern day society, most people don't have proper philosophy of life. They don't have Vedic knowledge. Tak jako v dnešní moderní společnosti většina lidí neví, co je vlastně podstatou života, oni nemají to védské poznání. So therefore their educational system is not right, their political system is not right, their economic system is not right, and therefore everything is topsy-turvy. Takže proto i vzdělávací systém není správný, politický systém není správný, ekonomický není systém správný, takže všechno je prostě vzhůru nohama. So therefore it begins with this first science of philosophy. Then second is called the science of education, that is Trayi for the Brahmanas. Takže tou druhou vědou je věda o vzdělávání, to učeno pro brahmany. Yeah, Trayi, study these 14 books of knowledge. Studium těch 14 základních knih poznání. The third science is called Dandaniti, the science of politics. Třetí vědou je Dandaniti, to je věda o politice. Yeah. And the fourth is called Varta, the science of economics. A čtvrtou vědou je Varta, nebo poznání o ekonomii. So if we know that the real ideal science in the Vedic culture is, as you rightly mentioned, Krishi Goraksha, land and cows, therefore that means that the majority of people will be somehow or other connected with cows and land. Takže pokud víme, že tou základní vědou v tibetské společnosti je právě to poznání o Kriši Goraksha, o kravách a o půdě, tak většina lidí bude v tom zapojena. Yes. Brahmanas will also have land where they stay, they will also have cows. Brahmani ti také budou vlastnit nějakou půdu a budou mít nějaké krávy. The whole culture, the whole Vedic culture is based on production of food, caring for cows.
cows and advancing in Krishna consciousness. Celá ta vědská společnost tak je založena vlastně na tom pěstovací potravu, starat se o krávy, no a potom dělat ten duchovní pokrok. So within that Vedic society, within that Vedic social structure, there will be a majority of people will actually be involved directly with cows and land, and others will be responsible to arrange. For example, if one is a leader and has learned the science of governance, then he will arrange so many different things in the village or in the country where he is. Takže většina těch lidí v té védské společnosti bude pracovat s tou půdou a s kravami, pak tam budou někteří, kteří budou mít to poznání, jak vést a budou mít na starost nějakou vesnici nebo nějaké území. Yeah, everyone in the Vedic culture is very intimately, closely connected with cows and land, even though it is the specialty of Vaishyas. Takže každý v té védské kultuře je důvěrně spojen s kravami a s půdou, i když je to takzvaně určeno jenom pro ty Vajši. Narada Muni in the 7th canto of the Bhagavatam, isn't it? 11th chapter, actually from chapter 11 to 15, Narada Muni describes in detail the duties and responsibilities within Varnashrama. V 7. zpěvu Šrímad Bhagavatamu v 11. až 15. kapitole Narada Muni velice pěkně vysvětluje ty různé povinnosti v rámci Varnashramy. And there it mentions how Shudra, one of their activities is to actually help and care for the cows. A vysvětluje tam, že Shudra, jeho hlavní činností je pomáhat starat se o krávy. Those who are not trained as Brahmana or not trained as Kshatriya or not trained as Vaishya, they will be assisting either Brahmana, Kshatriya or Vaishya. Vaishyavé, tak budou asistovat těmto Brahmanům, Kshatriyům a Vaishyům. That means that the majority of Shudras will actually be assisting the Vaishyas. The majority of Shudras will be assisting the Vaishyas. Takže ta většina těch šudrů bude asistovat těm Vaishyům. And then in the village, the Brahmanas will know the science of agriculture and they will actually be guiding the farmers about when to actually grow according to astrology, according to so many things that are there in the Shastra. A ve védské společnosti na té vesnici, tak Brahmana, on bude dokonce ostatní taky řídit v tom, jak pěstovat, protože má znalosti ohledně astrologie. And everything in other words is very much focused and centered on cows and land, because that is the livelihood. The king recognized also his income or taxes is based on, just like Nanda Maharaj every year he would go and pay taxes to Kamsa and Mathura. Takže všechno v té védské společnosti je soustředěno na ty krávy a na půdu a dokonce i ten vládce věděl, že vlastně zdrojem těch jeho daní potom je právě ta půda, jako Nanda Maharaj odváděl určitou daň každoročně Kamsovi. And that's why Prabhupada in that 7th canto explains how the majority, that means the majority of our householders, their activity, their more natural activity, what is meant to be the more natural activity for 80% of our householders is meant to be in connection with cows and land. A Šrila Prabhupada dále ve Srimad Bhagavatamu popisuje, že pro většinu hospodářů 80% aspoň tak by měly být právě ve spojení tady s těma činnostma, co se týká půdy a krav. And the more quickly we can begin to understand this, then more quickly we can move away from the very dangerous position that most of us find ourselves in, this very unpredictable society. A čím rychleji tomu porozumíme, tak tím rychleji se můžeme vymanit tady z té dnešní moderní spletitosti,
která je někdy nepředvídatelná. So we should know, for example, therefore, that our preaching basis, we are a preaching movement, our preaching basis is meant to be the cities. Takže měli bychom vědět, že těmi základnami pro kázání jsou ta města, But our living basis is not meant to be the cities. Our living basis is meant to be the country. ale místy pro náš život by neměly být města, ale právě tam, ten venkov. We should be raising our children in the country. Měli bychom vzdělávat naše děti na venkově. It doesn't mean that by choosing to live in the village or in the country that we neglect or give less importance to preaching in the city. To neznamená, že když jsme si vybrali teďkom, že budeme žít a vzdělávat děti na venkově, že nějak podceňujeme ta města. Yeah, both are needed. Ne, obojí je potřeba. Yeah, and this is meant to be coordinated or decided by those who are in different levels of leadership within our society. A tohle všechno by mělo být koordinováno a řízeno těmi, kdo jsou právě v těch vedoucích pozicích ve společnosti. There are 5 references. I can just end with this. Do we have some of the books here? Yeah. We have the Speaking Lord Veneration. Yes. There's one book which we are presenting actually to different communities. That's 100% are different quotations or references, explanations by Srila Prabhupada in relation to Varnasrama. Takže je tady jedna kniha, kterou prezentujeme tady oddaným v různých komunitách, a to je kniha obsahující všechny různé výroky Šrily Prabhupády o Varnašramě. The title is called Speaking About Varnasrama. Ten název té knihy je Hovoření o Varnašramě. And we very strongly recommend, advise, invite communities, devotees to choose one day a week to actually hear at least 30 minutes or 45 minutes from this book. A velice doporučujeme oddaným ve všech komunitách, aby alespoň jednou týdně zhruba půl hodiny nebo 45 minut četli z této knížky. Also very important for everyone to read these 5 chapters, chapter 11 to chapter 15 and the 7th canto of the Srimad Bhagavatam. A taky je velice důležité číst ten 7. zpěv, 11. až 15. kapitolu. Gita Nagari is an essay written by Srila Prabhupada, also very important to read and study that. A další esej, která se nazývá Gita Nagari, to je taky velice důležité číst od Šrily Prabhupády. Then Light of the Bhagavat, also an important book. Světlo Bhagavaty, další důležitá knížka. And a small book we printed called Make Vrindavan Villages. A další knihu, kterou jsme vydali, je Zakládejte vrindávanské vesnice. So anyways, maybe tomorrow we might come back on some of these topics. If any further questions are there, I don't want things to go too late. Já to nechci dneska nějak protahovat, třeba zítra se k těm tématům můžeme ještě vrátit, pokud budou nějaké otázky. Yeah. So now, is there some more opportunity to ask questions? Yeah, Pokud ještě jsou nějaké dotazy? Tím, že nemáme v naší komunitě vajšnavské střední a vysoké školy, tak jaký má Maharač názor na vzdělávání dětí oddaných v karmých školách, po domácím vzdělávání na základní škole? So when we are in the situation that in our communities we don't have secondary or university education system developed, so what's your opinion regarding education of the children after homeschooling in these modern schools? yes. The more we understand how this traditional lifestyle and traditional education provides us with all the information we need, it is not necessary. It is not necessary to become successful if we will be living the way we're meant to live in villages to go to university.
Takže pokud chápeme tady ten význam toho védského vzdělávání, tak to studium na univerzitách v dnešní době tak není potřeba. Present system of university, as we all know, is co-educational. Boys and girls study Takže together. ten současný moderní vzdělávací systém na univerzitách je, že se chlapci a dívky učí společně. Which is not desirable, which is not ideal for our spiritual development. Což není ideální a taky není to něco, co by nám mělo pomoci v tom duchovním rozvoji. I'm not saying that one should absolutely not take up university studies. Já neříkám, že by absolutně nikdo neměl jít na univerzitu. But what I can say is that as the more we understand and introduce what is Vedic culture, we will begin to understand that there's no need to go there to get our education. Ale já říkám, že čím více porozumíme tady tomu védskému způsobu vzdělávání, tak tím více pochopíme, že vlastně není potřeba chodit na We ty. have sufficient knowledge, sciences, different subjects, which have yet to be actually introduced in our respective communities. Máme ještě spoustu různých věd a oborů, které je potřeba zavést v těch našich komunitách. Majority of our devotees have very little idea, little understanding of how much of knowledge and information we have actually within our Vedic literature. V skutečnosti málo oddaných si je vědomo, kolik poznání vlastně existuje tady v těch védských textech. Let's just try to understand how modern education actually is preparing us to fit somewhere into the modern educational lifestyle. Our philosophy is that this whole modern educational lifestyle is taking us away from our original nature and what is real life. So therefore, we should be very cautious about this. Měli bychom být velice opatrní na ten moderní vzdělávací systém, protože ten nás vlastně připravuje na to, abychom pak se umístili někde v té materiální společnosti a žili způsobem, který je odtažený od té naší duchovní přirozenosti. Yeah, we should understand the dangers that are there for both boys and girls to take up such education. Takže měli bychom chápat, že tady jsou určitá nebezpečí, jak pro chlapce, tak pro dívky, podstoupit takové vzdělávání. And we should understand the need, the importance and the urgency to gradually introduce what is meant to be the real scientific education as given in our Shastra. A měli bychom pochopit tu naléhavost, jak je teď potřeba zavést tady to duchovní vzdělávání ohledně šáster. And we should not misunderstand that, when we say Shastra, it's not just spiritual topics. A my bychom neměli to chápat, že když řekneme šástra, že to jsou jenom ty duchovní témata. The Vedic literatures have all kinds of information regarding material subject matters that are essential for our life, just like the Ayurvedic knowledge. Ayurveda for health is very, very profound, very deep knowledge that if we have that knowledge, we don't need any other so-called medical knowledge. To védské poznání obsahuje taky obory, jako je například Ayurveda, která velice podrobně vysvětluje celou tu lékařskou vědu. A když se někdo tohle naučí, tak není potřeba potom se učit nějaké moderní medicínské obory. If we want to remain within, the modern urban development and cities of the modern day, which are part of modern civilization, which we know is a doomed civilization, is a killing civilization. If we want to remain there, then we can pursue such education, but we should not want to do that. Pokud chce někdo zůstat tady v tom materiálním světě a žít tady v těch městech a podílet se na rozvoji tady toho průmyslu a tak dále,
v civilizaci, která je určena k zániku, tak samozřejmě ať podstoupí ten vzdělávací moderní systém, ale my bychom to neměli dělat. There are 65 arts and sciences meant to be learned by Matajis, which are very detailed and which are not so easy to learn. Existuje 64 různých druhů umění, které jsou určeny pro ženy a které by se měly oni taky naučit. Those are all listed in the Brahma Samhita, and this was the traditional knowledge and education actually for majority of women in society. A je to zmíněno v Brahma Samhitě a tady těchto 64 věd tak je určeno pro většinu žen ve vědecké společnosti. But then again, it depends where we want to establish our priority. Do we want to remain with the whole modern edition of modern development, modern civilization, which will collapse at any particular time? Or do we want to help Srila Prabhupada and our previous acharyas reintroduce, re-establish, revive what is meant to be and what has always been the standard way of living, the standard way of culture and education? Takže záleží na nás, čemu dáme tu prioritu, jestli se budeme vzdělávat tady v tom moderním systému, který potom nás umístí do té civilizace, která je určena k zániku, anebo pokud pomůžeme Šrila Prabhupádovi oživit tady tu původní védskou kulturu, založenou na tom správném žití a duchovním rozvoji. Do we want to be on the side of what is asat, or do we want to be on the side of what is sat? Chceme být na té straně tomu, čemu říkáme asat, anebo tomu, čemu říkáme sat. Mahaprabhu instructs asat sangatyaga e vaishnavasa. Whatever is asat, temporary, materialistic in nature, we should give that up. Mahaprabhu nás učí asat sangatyak i vaishnava achar, že cokoliv, co je materialistické, tak je asat, měli bychom se toho vzdát. Yeah. So we should be thoughtful, we should consult with senior Vaishnavas to understand, what we should be doing, and we should try to understand Srila Prabhupada's vision and his mission to revive and rebuild society as it is meant according to Vedic knowledge. Takže měli bychom o tom přemýšlet a taky poradit se ze starší Vaishnavy a taky studovat to učení Šrily Prabhupády a pomoci oživit a znova vybudovat tady ten původní védský systém. Yes. Any other? Ještě někdo něco? Yes. Já bych chtěl zeptat, vlastně Maharaj vysvětlil ten rozdíl mezi městem a vesnicí, že město je jako tropičí a jak přistupovat k tomu, když prostě třeba může existovat mentalita, že přicházíme žít na vesnici městský život. Okay. So you mentioned that the cities are meant for the preaching, Yes. but how to understand the situation when somebody comes to the countryside to live as in the city? Yes. This is how deep and severe is our disease. Takže to ukazuje, jak hluboká a vážná je naše nemoc. Yeah. Means if we come to the country, we should gradually learn to give up city life. Pokud přijdeme na venkov, tak bychom se postupně měli naučit, jak se vzdát toho městského života. Even if we live in the city, we should also, Prabhupada is always reminding us, Vedic culture stresses on the importance of minimizing our material necessities of life, whether we live in a city or in a village. I když žijeme ve městech, tak Šrila Prabhupád vysvětluje, že ta védská kultura znamená minimalizovat naše tělesné potřeby. Takže ať žijeme na venkově nebo ve městě, tak bychom to měli dělat. So definitely, if one has been living in the city, naturally he has so many city life habits and conditioning that he will carry with him. But before coming to village life, one should gradually learn how to prepare oneself, and once having moved in the village, to slowly minimize his
modern type of ways and try to live with what is minimal for our basic necessities of life. Takže pokud žijeme ve městě, tak samozřejmě si osvojíme a naučíme se spoustu různých zvyklostí a činností, které jsou pro ten městský život. Ale když se rozhodneme odejít na venkov, tak předtím, než se přesuneme, tak bychom se měli postupně těch věcí vzdát a naučit se žít více jednoduše, jenom co je určeno pro naše udržení života. Those who come to village, it is generally should be with the understanding that okay, my work now will be in my village. My work will be on my land. I will produce food, etc. And therefore, different than in the city, most people in the city, we have to go to work. We have to travel some distance. Therefore, we need a car and we need so many things. But if we're living localized, which is what the Vedic culture is advocating, then so many things we will not need, including a car. Takže pokud někdo se odstěhuje na ten venkov, tak by měl pochopit, že teď budu žít tady z půdy a nebudu cestovat někam za prací, protože k tomu, aby jsme pak se přemístěvali, je potřeba to auto, ale když někdo dokáže žít z toho pěstování, tak pak zjistí, že to auto zase není potřeba. So it may take a little time, depends. If we are very determined, we can gradually learn to minimize and do away with the Prabhupada calls it the unnecessary necessities of life. Takže ano, vezme to nějaký čas, ale měli bychom být odhodláni postupně se vzdávat tady těch takzvaných životních potřeb. It's like most people, at least in the cities, have more clothes than they actually need. Například ve městech, tak většina lidí má více oblečení, než skutečně potřebují. We come to understand if we have to move from one apartment to another. To začneme si uvědomovat, když se máme přestěhovat z jednoho bytu do druhého. Yeah. I had one friend, one of my godbrothers, he had moved already 1 year and still he had 25 boxes yet unpacked. A mám svého přítele, duchovního bratra, který se přestěhoval a dodnes mu ještě zůstalo asi 25 krabic, které ještě nevybalil. Yeah, so if you have 25 boxes unpacked in your home and you haven't opened for 1 year, that means you don't need it. Takže když máte doma 25 boxů, které jste neotevřeli a už tam bydlíte alespoň rok, tak to definitivně nepotřebujete. We become very spoiled in modern day society. My jsme velice zkažení tady tím moderním městským životem. Very spoiled and very addicted, very conditioned. Velice podmínění, velice zkažení, velice navyklí. But it takes a little bit of time and takes some determination to move gradually. Takže vezme to nějaký čas a chce to tu odhodlanost, abychom se těch věcí takhle dokázali zříct. Yeah. What could be said to the seemingly valid argument of parents nowadays that instead of local education, then they prefer to send the kid because the local education is not developed enough and the community is also seemingly not developed enough. So then the children, they don't feel any use or integrated in that community. So it's not for sure that they will remain even devotees in their adult age. So then better to send them to the materialistic education that in case they decide not to continue, so they will have at least some asset for their new life. Jak reagovat na ten argument? You heard it many times for sure. Yeah. V našich komunitách ještě nemáme dostatečně rozvinutý ten vzdělávací systém
A taky ti rodiče někdy mají obavu, co potom, když to moje dítě nezůstane jako oddaným, tak bude lepší, když ho pošlu raději do nějaké té školy, karmy, kde pak, když se tohle stane, že třeba si rozumí, že nechce žít jako oddaný, tak aspoň bude mít něco. Takže jak to má hráč. What you say actually is very true because many parents, that's how they think. Ano, to, co říkáš, to je zcela jistě pravda, protože hodně rodičů takto přemýšlí o daných. But we forget that actually, you know, anyone at any stage of life practically in a modern setup, if one wants to be part of the modern educational or workforce in modern day society, practically at any time one can go back to school and take up different courses. Ale zároveň taky platí, že pokud někdo v kterékoliv fázi života cítí tu potřebu, že se chce etablovat v té materialistické společnosti, tak kdykoliv může odejít a podstoupit nějaké vzdělávání a kurzy. But what is not possible is that one cannot come back and learn, you know, during those few years of formation, which are there when one is younger, one cannot come back and have that experience because it is in the early ages of life that one learns and gets the experience and the association. If one is in an ideal community that he cannot get elsewhere. Takže pokud ale naopak to dítě promrhá vlastně tady ten mladistý věk, kde může mít skutečně ty hluboké zážitky a tu zkušenost ze života z té komunity, tak zpětně už potom je prakticky nemožné, aby se k tomu vrátilo. Takže to je ale možné za předpokladu, když máme ideálně rozvinuté ty komunity. So definitely collectively, all of us as devotees and within our respective communities, we need to become more knowledgeable, more convinced also about what is the ideal, and of course, naturally, parents. I mean, there's no guarantee for anyone, and in particular for our children, whether they, as you mentioned, they will remain or not as devotees. That is ultimately not in our hands. Each individual has to make their choice, and Prabhupada said, parents, the best they can do, the best help they can give their children is to be as ideal parents as possible. Takže samozřejmě je potřeba, aby každý z nás jednotlivě jsme se stali velice vzdělaní tady v těch védských tématech a potom nejlepší, co můžou rodiče pro své děti udělat, tak je jim dát ten vlastní jako příklad, protože to rozhodnutí je konec konců v jejich rukách, jestli tak to budou chtít žít nebo ne. The more definitely we expose our children to modern day education, then the more we expose them to not remaining as devotees, not becoming devotees. A čím více ty naše děti vystavíme tady tomu modernímu vzdělávacímu systému, tak tím více riskujeme to, že se z nich stanou neoddaní. And that happens a lot because I believe up to 90% of our children, of our devotee children, are not getting the type of education that they should be getting in terms of Vedic education. A to je realita. Já to vidím, že vlastně 90% našich dětí tak nepřijímá tady to védské, nepodstupuje to védské vzdělávání, ale jdou do těch prostě normálních škol. It's a big challenge for all of us, actually. I mean, what we are trying to do as devotees, as a society, you know, we're going against the modern day current. The whole of society is going in one direction and we're going in the other one. Takže je to velká výzva pro nás, protože je to jako jít proti proudu. Ta moderní společnost prostě se nás snaží strhnout nějakým směrem a my jdeme proti tomu. So, as the article in the Back to Godhead magazine many years ago, the title was, Who is Crazy? Před mnoha lety vyšel článek v časopise Návrat k Bohu a jeho název byl Kdo je blázen? Karmis think we are crazy.
karmy si myslí o nás, že jsme blázni. Materialistic people think that devotees are crazy. Materialističtí lidé si myslí, že oddaní jsou blázni. But devotees, not only they think that karmis are crazy, they know they're crazy. Ale oddaní nejenom, že si myslí, že ti karmíci jsou blázni, ale oni to vědí. Because most of us come from that world. Protože většina z nás pocházíme z tohohle prostředí. Most karmis have not experienced spiritual life. A většina karmíc nemá zkušenost s duchovním životem. Okay, I think we can bring it to a close for now. Myslím, že pro dnešek to uzavřeme. Thank you all very much. Vám děkuji mnohokrát. Jai Sri Prabhupada ki Jai. Samasta Gaur Bhaktivinoda ki Jai. Hare Krishna. Holiness Bhakti-Raghav Maharaj ki. We have some of these pamphlets here that describe a little bit, so that